Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u podmalinko opět delší době u dalšího komentovaného replaye. Momentálně nebyly videa z jednoduchého důvodu, protože jsem hodně streamoval a nějak jsem nechtěl dělat videa, nebo na to nebyl čas, chuť nebo cokoliv. A bohužel se to teď moc nezmění, protože skončily prázdniny, je zase škola a já to budu mít hodně, ať už zkoušky, tak málo času, kvůli tomu, že budu chodit pozdě domů. Každopádně o prázdninách se mi povedla tato super hra. Je to s Kakubem, v četě s T-34-kama. Na mapě Pouštní řeka. Tato mapa dokáže být úplně skvělá pro stroje, který mají silnou věž a dobrou represi. Což je exemplární příklad právě 34, jakož toho takzvaného Hulldown tanku. To znamená, schováte spodek a můžete operovat vaším výborným devítkovým dílem a vaší velmi tvrdou věží. Jeli jsme sem do pouště na C-čko a než jsme se tady rozkoukali, tak už tady Kakub přes tu dunu spotl několik tanků. Tam byla husa, kterou rovnou začal Kakub prát, ale já jsem si tady vystřelil do toho SUčka. Navíc se mi ještě podařilo spolu se spoluhráčema kepnout tuhle tu Cčkovou bázi. Bohužel to SUčko mě nakonec pláclo, byl to hit za 500 pádě, takže jsem s tím nic moc neudělal. Tady docela smutný krtek, když jsem střílel na tu AT-15. Ona mě cinkla do věže. I kdyby mě probila, tak s jí alfou 190 by mě to nějak moc nepoškodilo. Ovšem, kdyby to mě mohla střílet konstantně, tak už to je horší. V tomto videu bych vám rád ukázal, i když se meta této hry hodně změnila a na 8. týru se rozhodně nachází lepší stroje než je 34, tak 34 dokáže stále v určitých situacích podržet a to velmi, velmi dobře podržet. Právě tato bitva bude takovým ukázkovým příkladem. Už nyní prohráváme 0-2. No a tamhle na Kakuba se pomalu začínají valit enemy forces. Já tady koukám na to sučko, jestli ho budu moc zabít, což se mi povedlo. Tady mám svůj první kill. No a Kakub tady vidíte, jak se tam zbarvovala do šeda ta jeho ikonka typu tanku, jak cinká, jak dívej do té turety. No bohužel jsem opět dostal od toho ATčka do boku a právě o tomhle jsem mluvil. Jakmile do vás může ATčko se jeho OP DPMkem střílet konstantně, je to problém. No a já jsem se ho tady snažil mu zamířit na části, kde by to mohlo penetrovat. A když zasl, tak jsem zmáčkl tlačítko. Kakub mezi tím dal kill, což potom uvidíte ve finále, ve výsledkách, že by můj výsledek zlepšil, kdyby ho nedal. A já jsem si dal o ten kill navíc, nicméně nevadí, v tu chvíli jsme nemohli vědět, že ta bitva bude pro mě takhle vypjatá a takhle dobrá. Tady Klonfisek, Hovado, KV13, se takovým dělanou buvíčím a naše T20 střílící Hčka se snaží udolat léva. Kdybych nepřijel, tak ten lévé tady oba z nich prostě sfarmí. Dal jsem si můj druhý kill. A jak vidíme na HPčkách, tak to ATčko jsem předtím vůbec nějak nepoškodil, což byla škoda. Nicméně teďka se mi to povedlo, roll za 445. A teďka Kakub umřel a řval. To je prohra, protože ta naše T20 a KV13 byly neskutečně špatňáci. T20 jela full hečka, ta KV13 byla taky mega smutná. Tady se objevila IS-5, která mě cinkla. Nevím, jestli jsem měl tak dobře schovaný podvozek, nebo prostě měl smůlu. No a já jsem si tady tu IS-5 chtěl zabít. Bohužel, jak to už v této hře bývá, i když měl mý HPček než můj průměr, tak já si rolnu ještě míň. Takže do něj teďka musím vystřelit ještě jednu ráno, to už jsem se nebyl hečko s tím, že těch 11 HPček prostě dám. Přece mám 120 mm dělo a doufal jsem, že to prostě nějakým způsobem vyjde. Vím, že už jsem této hře sám, ta T20 je prostě úplně nepoužitelná. Tady jel špic, tak jsem mu dal hečko a teďka co mi pomohlo, takže ta T20, jak jela full H, tak proměnila hečko do toho špice tak, že ho mám na ránu. Tady ten lightweight bohužel mě trefil, ale udělal chybu, že jel vlastně kontinuálně, že i když zhasl, tak jsem ho mohl trefit a zabít na blinda. Takže to byl můj čtvrtý kill, tady špic pátý kill. A nyní to ATčko.
ta T20 trekla to ATčko, já jsem mu chtěl střílet do toho spodku, s tím, že jsem si myslel, že mám dostatečnou pene, což jsem bohužel neměl. To jsem čekal, prostě ta T20 vůbec nepřemýšlela mozkem, takže já jsem věděl, že umře a že to pak bude na mě. Ale tohle je přesně ta situace, o který mluvím. Já jsem měl ještě trošku smůlu, že jsem ho cinkal, ale již v této chvíli jsem věděl, že to je výhra pro mě. Protože já mám tady hull down, jsem pohyblivější než on, on má TDčko. Navíc mě má na 3 rány, na 2 rány. Takže se klidně ještě můžu nechat trefit. A tady prostě jsem si pak jenom nabil golda a vítězoslavně jsem ho popravil. A vyžral jsem svůj, jako svůj 6. kill, neboli půlovou medaili. 4200 damage, ace, válečník, high caliber, půlovka, zásadní přínos. Koukal jsem, že to byl pětinásobek, takže nějakých 12 000 expů. Jel jsem tam velký booster na fríčko, což uvidíte teď. Nebo velký, ty střední. Takže 1850 fríček takhle lusknutím prstu. Což si myslím, že je hodně fajn. Tak jo, tak doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, můžete ho hodnotit lajkem, taky odebírat můj kanál, aby vám nevynikla další videa z mé tvorby. T34 si to už není tak dobrá, jak byla, ale rozhodně se nestratí, pokud s ní zahraje, tak se jedná stálo skvělý tank. Já jsem Xero, mějte se moc hezky a ahoj.